Takže ahoj, já tě vítám u nového videa. V tomhle videu se budeme bavit na jedno důležité téma, a tím je přivykání andulek, protože, jak už jsem mnohokrát zmínil, andulky jsou hejnoví ptáci, žijou v obrovských hejnech, takže by měly být minimálně dvě andulky, aby byly společně šťastní a zabavili se v době vaší nepřítomnosti. Teď jsem ty smrade, už jste šli nejblíž i z klece. Takže důležitý je mít minimálně dvě andulky. Jsou lidi samozřejmě, kteří mají jednu. Myslím si, že je šťastná. Budiš, nebudu jim brát jejich názor, ale za mě prostě minimálně dvě andulky je zapotřebí. A k tomuhle budeme potřebovat toto téma. Takže si pohodlně usaďte a jdeme na to. Takže když si přivedeme andulku od chovatele, teď je myšleno druhá andulka, třetí, čtvrtá, pátá. Prostě je to jedno, u jedný se to neřeší, řeší se to u těch dalších. Takže pokud si přineseme třeba už pátou andulku, už to budeme umět, pokud si přineseme druhou, ještě to tak neumíme. Takže pokud máme už druhou andulku, musíme být připravený, musíme mít aspoň připravenou klec, ale samozřejmě pokud je nejlepší mít klec dvě, jedna klec by měla být karanténní a druhá klec by měla být vlastně ta stála. Takže karanténní to znamená, že tý andulce, že tý andulce tam zavřeme v době nějaký karantény, v době, kdy potřebujeme, aby tam byla chvíli, protože karanténní klec je od toho, aby ta andulka případně se projevily nemoce, ale ne každý má možnost. Ne každý má možnost mít dvě klece, takže pokud rozdělíme se to na dva body, vy, co máte dvě klece, je to lepší, začneme tím a pak začneme tím, kdo nemá dvě klece. Vždycky je lepší mít dvě klece, pořídíme si novou andulku, je nejlepší nechávat zvlášť v jiné místnosti, nechat jí tý zvláštní kleci a tu druhou, tu starší, k ní postupně pouštět. Ale, jak říkám, nejlepší je karanténa 14 dní. Za mě to nikdo nevydrží, protože ty papoušky se volají, budou se nahánět, budou chtít být spolu. Takže jakoby já doporučuji 14 dní, ale aspoň třeba 2-3 dny, nechte tu andulku si zvyknout na to nové prostředí a pak můžete dávat klece k sobě. Začneme tím, že dáme teda klece k sobě, měly by být nějak u sebe nebo patřiční vzdálenosti a uvidíme, jak pustíme tu starší, tu novou samozřejmě ještě ne a uvidíme, jak ty andulky budou mezi sebou reagovat. Jestli budou v pohodě, nebo se bude třeba přes bříže napadat, pokud by se napadaly, tak ji dáme zase zvlášť, dáme zase pár dní, vyzkoušíme. Ale pravděpodobně u tohohle kroku bude všechno OK, ta starší andulka, co tam je díl, bude zvědavá, bude chtít za tou novou, takže pokud to takhle dobře dopadne, můžeme začít pomalinku zvykat a to tím, že ty andulky pustíme na pár minut spolu, uvidíme, jestli budou spolu lítat, bylo v pohodě. Samozřejmě, kdyby byl nějaký boj, tak zase je oddělit, ale pravděpodobně by to mělo být všechno v klidu a mohli by spolu lítat, takže takhle zkoušíme třeba 1-2-3 dny. Na noc zase zavíráme tu andulku každou zvlášť a pak uděláme jednu věc, vezmeme klec, tu klec kompletně vyčistíme, předěláme všechny hračky, bydílka, všechno prostě, aby bylo jinak, protože pokud byste to nepředělali, ten starší, který v ní bydlel, tak by si tu klec bránil jako své teritorium, mohl by ty tu novou příchozí andulku napadat. Takže předěláme celou klec, dáme všechno jinak, než bylo. A můžeme dát andulky k sobě. Nejdřív tam dáme tu novou a pak k němu dáme, nebo k ní dáme tu starší, co už je jakoby zvyklá na ten chod té domácnosti, takže do té klece trefí. Můžou být nějaký komplikace tu andulku do té klece dostat, takže pokud vám ta andulka ulítla nebo prostě není zvyklá chodit do klece, tak ji tam bude přesunout. Pokud je zvyklá, tak ji tam prostě nějakým způsobem naženete, aby se tam zalítla a pak ji tam přesunete toho staršího. Ten starší všechno ukáže a pravděpodobně bude všechno OK, protože to bude nový prostředí pro ně a pro oba, takže ty andulky si sednou. Teď je tady ta varianta, že máte jednu klec, je to snažší, nemůžete provádět v
karanténu, takže můžete počítat s nějakou nemocí, případně, že si ta andulka dovezla, ale pokud máte od ověřeného chovatele, říkám chovatele, z Veremexu je v tomhle naprd, protože ve Veremexu nevíte, odkud ty andulky jsou, proto já ty Veremexy moc nedoporučuji, obzvlášť, že tam vidím, jaký ptactvo tam je nemocný, když takhle chodím občas po Veremexu se podívat. A z toho důvodu je lepší přijet k chovateli, tam si vybrat danou andulku a uvidíte i, jestli je zdravá nebo není. Pojď ke mně, ty satane. Pojď, já to tady nebudu držet, jak otrok nějaký. Takže u chovatele uvidíte, jestli je nebo není zdravá. Ale samozřejmě je tady riziko, že ta andulka má v sobě nemoce a ty si nese, ale stresem se si se uvolní, například vápenka, to se může vám stát, že jste si přivezli zdravou andulku a najednou ze stresu se jí objevila vápenka, měla nějaký stres. Oni v sobě můžou tu vápenku mít, tam může spát a postupem času prostě díky tomu stresu se uvolní. Takže takhle, proto je lepší mít tu karanténní klec, ale pokud samozřejmě nemáte, nedá se nic dělat, nebudete přece kupovat další drahou klec, ale můžete se taky do toho pustit samozřejmě, je to lepší, ale teď se budeme bavit teda o tom druhém, a když máte jednu klec. Takže vypustíte staršího, ten si bude lítat, andulku si přivezete v nějaký přepravce, předěláte klec, nebo nejlíp pustíte anduláka, předěláte klec, zavřete klec, pojedete si pro andulku, dáte do té klece tu novou andulku, třeba z přepravky otevřete výkon, ona se tam letí, teď si bude zvykat na prostředí, teď ten starší andulák, ještě bych ho k ní nepouštěl, takže zavřít, on k ní přiletí, bude jít po mříži, protože ho bude zajímat, co tam je uvnitř. Budou se spolu pusinkovat nebo zápasit. Snad doufujeme, že pusinkovat. Pak mu můžeme otevřít, protože on bude pravděpodobně chtít za ní přijít do té klece. A uvidíme, děj se vůle boží. Ale jelikož ta klec bude předělaná, opět by tady měla být velká šance, že by měly být v klidu. Že by mělo to pravděpodobně to přivykání proběhnout v klidu. Může se stát, jako je tam 10% šance plácnu, že si nesednou. Ale z 90% si sednou. Máme 8 andulek a vždycky si mezi sebou sedli. Takže jsou v pohodě, jsou šťastní a takovýmhle způsobem přivykáme každou andulku, kterou si přivedeme k nám, k novým, k starším andulkám. Předělat klec, dát novou, dát starší a uvidíme, jak si spolu, jestli si spolu zvyknou nebo nezvyknou. To už je na ní, jejich boj, ale vy to můžete pozorovat, jestli jsou ty andulky v pohodě, nebo nejsou. Samozřejmě je tady velká šance, že prostě budou. To musela být výjimečná nějaká andulka, která by dělala problém. Tak to by bylo asi všechno v dnešnímu videu. Doufám, že jsem všechno zmínil. To přivykání je důležitý samozřejmě. Budete to řešit. Vy, co budete mít víc andulek, je to lepší mít víc andulek. A my se teda uvidíme zase příště. Tak jo. Tak to by bylo všechno. Já ti přeju hezký den, užívej volného času a měj se hezky. Ahoj.